Takže ahoj lidi, já jsem Říháček a já vás vítám u mého dalšího videa. Je tady se mnou můj kámoš, Dominik. Pozdrav. Hej, zdar. A já si jenom... Tak to stopni, jo? A uděláme můj úvod. Počkej, já teďko natáčím. A dej můj kanál do popisku videa. Jo. Jinak lidi, jo, Dominikův kanál budete mít v popisku videa. Je to český youtuber, natáčí už kolik, 5 dní? Mhm. Že tak? A dneska se jdeme vloupat tady do tohoto hotelu. Tady do tohoto hotelu se jdeme vloupat. Takže uvidíme. Je opuštění, jak dlouho? 10 let? 5 let? Tož tak 10 let možná. Ne, tož mím, tož tak možná 7-8 let je možná už opuštěný. Tak, my jsme vlastně narazili, vlastně že tady, já se mluvám, já jsem strašně posraný, ale tady jsme zkoušeli, že tady je otevřená klika, ale nejde to otevřít. Ale tady vedle, to tady je kompletně otevřená klika. Ty pičo. Čo, tady je cítivá pálenka. Fakt? Jo. Já jsem tam. Probiju cokoliv. Tady světlo. Vás tam. Já jsem bojím. Nepůjdem ještě pro někoho. Kam byla, dívej se, tady jsou až stopy. Takže jakože někdo tady možná je. Jo, tam jde vidět, že tady je stopa boty a kočka. Aha. Pičá to. Ty tam jdeš? Jo, jdu tam. A ty poleze za mnou, je to vlastní? Možná, já nevím. Že asi tam nepolezeš, ale. To fakt pičo nevím. Jinak je tady jakože docela tma, jo? Je tady šílená tma, proto máme baterku. Pojď. Pojď, já se taky bojím, kurva, ještě víc než ty. Dívej se, jestli tam nějak, jestli si tam dá projít. Dá se tady projít. Kamo? Mám? Jo, pojď, dělej. Nezavěří, nezavěří. Přivřu jenom. Jo, přivřu. A co jsem nedostal? Ne, nic nedělej s tou klikou. Tak. Takže. Jinak lidi je... 4.51. Aha. Tady jsou tady ještě. Píče, tady ještě vede elektrika. Píče, kurva. Oni jsou zažený. Jinak lidi, aby se nám fakt věřili. Tady jsou fakt zazděný dveře, tady jsou normální dveře a oni jsou zazděný. Tady je nějaká elektrika, protože je vypojená, takže tady nefunguje elektrika. To je asi, kam to by bylo nápadně, víš jak. Říkám vlastně neslyšet tady maže. Počkej, někdy musíme proskoumat spodek. Tady. Já se klopu. Tady vidět, že tady bylo topení, nebo něco asi. To je židlička. Tady to vypadalo, že byla spíš. A jsou zabarikovány okna, tak jsou na ventiláčku. Tady jsou moderní, to jsou, no, v podstatě oposlouchací. Tady. Navídlo. Tady ještě vede elektrika. Říkám, že tady byl bar, tady si pamatuju, že tady byl bar. Jak lidi omlouvám se, jestli nic neuvidíte, ale
Myslím, že už z mého hlasu můžete poznat. Co? Já jsem se podíval co sebe. Ne, asi. Jo, jinak. Já si pamatuju, že já když jsem byl malý, tak vlastně... Jo, teď si to tady úplně živě vybavuju. Tady jsem chodil na Mikuláše od... Nevím, my jsme se sem přistěhovali. A já jsem tady začal chodit na Mikuláše a vlastně... Lustry. Tady jsou normálně lustry. Až jsou šíleně mega pěkný. Ty lustry vypadají, že jsou zelený, ale oni jsou vlastně čirý. Právě, že vlastně je na nich nějaký bílý vzor. Bočka, to jsou nějaký mramorový, ne? Ne, to je vlastně, to je jenom zabr, to je jenom... Jeden den. Když jsme tady? Ale kam mám tu pásce, takže se zabloudíme. Nezabloudíme, nebo... Jak může být funkční? Jak může být funkční zásuvka? Ona tam možná je, ale nemusí být funkční. Takže lidi, jdeme nahoru. Neboj. Kolo jsem si nevzal, kolo jsem nechal doma, takže... Ale víte, co je dobrý? A je celkem dobrý, že tady ty schody navržou. A jak tady je vidět? Jak tady je vidět, vlastně, že někdo tady ten lustro rozbil. Vypadaly, že byly pokoje. Pičo. Jo, tady byly pokoje. Tady je jeden pokoj. Otevřený balkon. No. Tady je otevřený balkon. Jo, jdem doleva. Pak se vrátíme. Tady je jedno. Drží. Jo, teď mi to funguje normálně. Takže lidi, takhle vypadá ten hotel. Vím, že tady nic není vidět, ale tady jsou balkony. Tam jsme se měli podívat. Ne, asi. Kamušek, já jsem ti to, kamo, já jsem ti to říkal. Kam tam to šlo? To už nahoru po schodech? A to, no jebem na to. Kamu, já se
chutnout jsou. Však tam jsem chtěl jít. Ale ty sám to chtěl. Tam jsme byli. Jak tady vidíte, hotel Velíková, otevírací doba restaurace, pondělí čtvrtek od 12 do 8, pátek sobota od 12 do půlnoci a neděle od 11 do 22. Takže tady byl původně vstup. Kámo, nice. Ne asi. Ale tam někdo byl před náma, to říkám. Ne asi, že... Takže jsme měli jít tady dolů. Ale to tam nikama nevedlo. Že ne? Však tam jsme procházeli. Tady dolem? Spodem, ne. Však tady ve spodku, tady je drogerie. Tady vidíte bývalou drogerii. Tam jsou tajné dveře. Tam nevím. Každý si nebude otevřená ta... Tam tady je okno, prosím. Je to okno? No, ne, dveře. Natáčíme 11 minut. Kámo, to je dobrý. Takže... Takže jo lidi, takže tohle to byla dnešní proskoumávačka. Já doufám, že se vám to líbilo. Nám šíleně, ale šíleně jsme se báli. Teď já. No a jakože, bude to aj na můj kanál, jo? Takže nedivte se. Jo, takže já, lidi, já vám dám do popisku kanál jeho a... Já vám to ještě řeknu, já jsem Dominik Večerka, normálně. Jo? Jo, takže pokud se vám video líbilo, tak dejte like, pokud se vám video nelíbilo, tak dejte dislike a když tak můžete kliknout na tlačítko sdílet a když tak mě můžete odebírat. Tak čau!